společnost Borket byla založena jako konstrukčně vývojové studio. Dnes je předním výrobcem kolejové a zdravotnické techniky. Exportuje do více než 80 zemí světa. Ve zdravotní technice se zaměřuje na vývoj, konstrukci a výrobu porodních postelí. Do soutěže jsme se přihlásili s produktem porodní postele. Je to už druhá generace porodní postelí, kterou jsme v podstatě vyvinuli tady v naší firmě. Ta postel je, dá se říct, výjimečná a jedinečná na tom celosvětovém trhu tím, že má implementované všechny funkce, nic se nemusí odnímat. Je tady zásadním způsobem zcela inovativní vyřešen hlavně prostor tady, prostor pro vlastně ten vlastní porod, to je kdyby to gro té porodní postele. Celá porodní postel je elektrifikovaná, to znamená, že má elektrické naklapěné sedák, opěrák, zdvih, má spoustu dalších manuálních funkcí. A jak říkám, takováto postel s takovými inovativními prvkama v podstatě dneska na trhu, dá se říct, není. Takže věříme, že bude mít poměrně obrovský úspěch. Ta postel se vyvíjí zhruba 2 roky, ale samozřejmě předtím předcházelo ještě nějaký marketingový průzkum toho trhu, což bylo řádově další rok, takže de facto na této posteli už děláme 3. rokem. Tak v případě ocenění určitě jednoznačně ten fokus bude na hledání nových adeptů do firmy, protože jsme relativně malá firma v regionu, kde kolem nás je spousta dynamicky rozvíjejících se firem. To znamená, že hledat nové lidi do firmy, zviditelnit se tímto a hledat hlavně ty technické kádry a když vezmu úplně za sebe, tak hledat ty lidi do vývoje, to si myslím, že dneska je největší téma i naší firmy, i firem tady v našem okolí. Takže tam bychom to směřovali, ten benefit.